Divoký západ. Vítám vás u dalšího dílu našeho podcastu Divoký západ. Dnes přijala pozvání do našeho studia Nikola Alhaboubi Florianová. Ahoj Nikčo. Ahoj Olky. Ahoj. Jakou jsi k nám měla cestu? Odkud jsi k nám přijela? Přijela jsem z Karlových Varů a cesta byla trochu zasněžená. Prosím tě, mě by zajímalo, jak jsi přišla k takovýmuhle složitýmu jménu. No, tak moje složitý jméno je vlastně po mém manželovi a Florianová je moje rodní příjmení. A Nikčo, žila jsi celý život v Karlových Varech? V podstatě jo, měla jsem tam nějakou pauzu, kdy jsem žila v zahraničí, ale jinak ano. Čím se zabýváš? Takže, to je hezký, čím se zabýváš. Takže moje povolání je, že jsem vlastně majitelkou ekologického květinářství a květinové farmy Něžná Pivoňka. Jak jsi k tomuhle povolání přišla? No, to je taková komplikovanější cesta, ale vlastně ta cesta vznikla tak, že na mateřský jsem přemýšlela, kam jako moje cesta povede dál, protože jsem velmi dlouhou dobu pracovala pro největší neziskovku tady v České republice a z té dlouhé kariéry jsem byla už nějakým způsobem jako vyhořela a věděla jsem vlastně díky tomu odstupu, který na té mateřské máte, že už se nezvládnu tam vrátit a že vlastně pracovat a dělat takovýhle povolání, když sama nejsem úplně v pohodě, mi prostě nepřišlo etický. Takže jsem začala přemýšlet, kudy půjdu dál a vlastně to hezky se propojilo s tím, že jsem jezdila s tím kočárkem, že jo, v těch krásných lázeňských lesích, lukách a tak. Takže jsem domů neustále nosila nějaký kus té přírody. No a od toho už byla poměrně krátká cesta jakoby k tomu, že jsem to začala nějak aranžovat dohromady a zkrášlovala jsem si tím ten byt. A začala jsem přemýšlet vlastně nad tím, že se mi líbí to, co vám ta příroda přinese domů, to poselství, to, jak dokáže ten prostor doma nějakým způsobem prozářit, udělat nějaký jako hezký. Takže jsem to začala aranžovat dohromady, takže takhle to začalo. A Nikčo, já se tě zeptám, ty máš teda svoje zahradnictví, nebo jakým způsobem teda přicházíš k těm kytičkám? Já mám vlastně už první sezónu, to takhle můžu říct, tak mám už květinovou farmu, která byl jako můj velký sen, protože jak jsem vám tady popisovala ten počátek toho, tak vlastně mně se líbilo, že jo, vázat ty kytice a tak a zkoušela jsem, protože za rohem, za barákem máme Lidl, tak to nevím, jestli se může tak prostě nechci jmenovat zrovna chudáky je. Ne, prostě za rohem máme supermarket, z kterého jsem si nosila jako ty květiny. A já jsem prostě založením člověk, který má rád vidět ty věci v těch souvislostech. Takže nějakým způsobem jsem začala jako pátrat po tom, jak funguje ten květinový průmysl. A teď, když si představíte mámu, že jo, která je čerstvě mámou, tak vám ty hormony jako lítají nahoru a dolů. A teď jsem začala hledat ten květinový průmysl, kde na mě začaly vyskakovat jako ty věci, jako je rozvojový země, dětská práce, chemikálie a tak dále. A já jsem se tím prostě začala jako zabývat. Našla jsem spoustu diplomek, bakalářek na tohle téma. A přišla jsem na to, že vlastně ta cesta těch květin, který se dostanou do toho supermarketu nebo do běžného květinářství, vlastně není vůbec tak vonavá a není vůbec jako žádným způsobem hezká, protože vlastně květinový průmysl je jedním z největších jako znečišťovatelů, protože tam funguje strašně málo regulací. Květiny nejsou jakoby k jídlu, tak to, co tam jako funguje, je prostě minimum toho, takže se tam používají pesticidy, herbicidy, neskutečně moc chemikálí. Potom vlastně většina těch květin se pěstuje v rozvojových zemích, takže se letadlem převáží na holandskou burzu, z holandské burzy se zase dováží do těch jednotlivých jakoby zemí. A to se nebavím o samotných těch rozvojových zemích, kde se to pěstuje, že jo, kde jsou obří skleníky, prostě velký jak fotbalový hřiště, který mají dopady na celý vlastně to široký okolí té země, že jo. Takže znečišťuje tam ekosystémy, ty lidi, kteří tam pracují, pracují prostě za minimum jako peněz, mají nějaké poškození zdraví a tak dále, takže vlastně je to jako hrozně komplexní jako problém, který málo kdo tady řeší. Myslím si, že to je prostě tím, jak
my lidi jsme si zvykli na nějaký náš komfort, že jo? My chceme kytky pořád, my je chceme levný a souvisí to jakoby se všema ostatníma věcma. Jsme na jednu stranu jako hrozně rozmazlení a málo nás jako zajímá, co je prostě všechno zatím. Takže vlastně za tou kytkou, kterou si přinesete ze supermarketu, je velmi jako dlouhý příběh, který si myslím, že kdyby většina těch spotřebitelů věděla, tak se jim prostě vůbec nelíbí. A tady tu cenu já jsem prostě nebyla ochotná jakoby platit za to, že bych měla zákazníkům potenciálním prodávat takovýhle prostě kytky. Proto jsem to chtěla prostě dělat jinak. A Nikčo, máš svoje květinářství, svůj obchůdek, anebo jak u tebe funguje vlastně obchod a spojení se zákaznicema? Funguje tak, že zatím máme běžící e-shop a sociální sítě. Já nemám jakoby kamenej obchod právě tady z těch důvodů a se slučitelností z té vizí té firmy, protože když si představíte, kdybych měla kamenej jako ateliér, tak je tam neskutečně množství jakoby zboží, teda květin, který vy musíte naskladnit a když se nespotřebujou, tak se vyhodí. Mm-hmm. A takhle já nechci, aby to fungovalo, takže jsem vymyslela jakoby ještě alternativu, že jsme otevřeli vlastně kvítkomat, který funguje přesně takhle, že jakoby do něj dáme ty květiny a oni se vyprodají a my vlastně nevytváříme nějaký přebytky, který by se pak museli vyhazovat. Takže e-shop a sociální sítě, takhle funguje. A kde ten kvítkomat můžeme najít? Ten kvítkomat je v Karlových Varech na meandru Ohře naproti skvělý kavárně Limetka. A funguje to teda jak? Já se rozhodnu, že chci kytku, tak přijdu ke kvítkomatu, hodím tam peníze nebo dá se tam platit kartou, jak tohle funguje? V životě jsem to neviděla. Přesně tak to funguje, je to vlastně zrenovovaná skříň, která je nějak jako designová s tím designem té něžný pivoňky. Ráno ten kvítkomat zavezeme, daj se do něj květiny, ty přijdeš, vezmeš si kytku a zaplatíš ji, buď hodíš peníze do kasičky, nebo na dveřích je QR kód, který ty naskenuješ a takhle zaplatíš tu květinu. Aha, to je zajímavé. Takže je to vlastně samoobslužný stánek. Uh-huh. Inspirovala se s tímhle projektem někde jinde, anebo je to vyloženě tvoje děťátko? Není to určitě moje vyloženě děťátko. Tady ten kvítkomat vlastně poprvé do Čech s ním, myslím, přišla paní na Moravě, Kvítko se jmenuje, a má těch samoobslužných stánků, myslím, že 3 už minimálně tam. A vlastně existuje i něco jako mapa kvítkomatů, takže určitě už vím, že jich je nejméně tak 10 po České republice. Je pravda, že to je většinou víc směrem jako na Moravu a že tady vlastně jich tolik není, ale už se to jako rozšiřuje dál, takže není to jako můj nápad vyloženě. Ale jsi u nás v západních Čechách jediná? Nebo ano, jsem. Jo. A máš s tím jakoby pozitivní zpětnou vazbu k tomu máš, to je jasný, ale máš jako pocit, že se to neníčí, že to je v pohodě, věříš těm lidem, že to tam jako obou straně funguje, že ten zákazník si tam přijde, předpokládám, že většinou asi ženy přijdou si vzít tu kytičku, že když ty si říkáš, že tam máš kasičku s hotovostí, funguje to prostě, nesetkala jsi se ještě s něčím, že by to jako se to nějak podělalo? Nesetkala, je to skvělý. Prostě než jsem ten kvítkomat otevřela, samozřejmě, tak musela jsem něco vyřizovat na úřadech a tak dále. A když jsem to jako říkala, že jo, ten nápad okolo, tak to spíš byly přesně jako ty obavy, že jo. Ježiš, to vám někdo rozmátí, ježiš, ty lidi to nebudou platit, ježiš, ty lidi to budou krást. A já prostě mám nějakou takovou asi životní jako filozofii. Prostě já si myslím, že dobro plodí dobro. Prostě a když přinesete jako něco hezkýho někam, tak nevidím ani tak moc jako důvod, proč by to ty lidi jako měli dělat. A vlastně to se mi jako potvrdilo. Já tam nacházela, nebo neustále mi chodily i peníze jako navíc na ten účet. Prostě ty lidi dají za tu kytku třeba víc. Do toho vzkazu mi tam prostě ještě napíšou do té zprávy pro příjemce hrozně jako, že děkujou a takový věci. Takže vlastně za celou tu sezónu, kterou teď první běžel ten kvítkomat, tak se nestalo, že by ani jedna kytka jako zmizela, nebo na to, že by někdo jako poničil ten kvítkomat. Takže ty si všechny kytky pěstuješ, žádný si neobjednáváš od nějakých externích dodavatelů. Přesně tak. Konečně se to jakoby povedlo, že už jsem jako celkově soběstačná, že vlastně opravdu to jsou všechny květiny, které my vážeme, prodáváme, tak je opravdu známe od semínka a jsou to naše květiny. Předtím, ještě jakoby, když jsem začínala, tak jsem musela jako volit tu alternativu těch lokálních různých dodavatelů, anebo prostě květinových farem, který tady v České republice už díky bohu začínají být taky a začíná jich být jako hodně. Protože tohle je vlastně ta udržitelná jako varianta, kam si myslím, že bychom jako prostě měli směřovat. Zeptám se, odráží se to na ceně?
Že samozřejmě asi, když člověk to bere v nějakém velkém množství od externího dodavatele, tak je asi schopný tu kytku prodat levněji, než když kolem toho je plno práce s vypěstováním té kytky. Určitě se to odráží na ceně, je to prostě, nemůžeme samozřejmě konkurovat jako supermarketu, ale zase si myslím, že když se podívám, kolik stojí, já tam teda už tolik tak moc nekoukám, ale běžná jako květina uvázaná v nějakým jako v uvozovkách obyčejným květinářství, tak já si dovoluji říct, že já třeba ty kytky mám i jako levnější. Prostě mě častokrát jako lidi mě oslovují s tím, to není možný, jak jakoby tu květinu máte jako levnou. Takže si myslím vlastně, že by tam měl být jako nějaký takovej střed. Zároveň já nechci jako podceňovat přesně tu naší práci, protože za tou květinou, fakt jako, kterou si kupujete od nás, je opravdu i ta farmářská práce, i to, co my všechno jako do ní investujeme. Takže proto tam já mám někde jako i podtitul prostě, že to jsou květiny s příběhem. A to vlastně se nějakým způsobem odráží na té ceně. A já za sebe sama můžu říct, si myslím, že rozhodně to není jako, že si řeknete, ježiš, tady ta kytka je fakt drahá, já bych si ji nemohla prostě koupit. Mm-hmm. Z kolika lidí je tvořený tým Něžný pivoňky? Tak nejdřív to byla jenom já. Teď už je, vlastně, když se rozjela farma, tak teď jsme už 4 ženy. Já tomu říkám, že jsme takový dream team, protože jsme takový mladý holky. A díky bohu jako za ně. Ten projekt sám jako k sobě přitahuje vlastně ty lidi. Takže to, co se jako přitáhla Něžná pivoňka k sobě, potažmo jako já, jsou prostě úžasné jako holky, které do toho dávají srdce stejně jako já. A jsem za ně prostě neskutečně jako vděčná. Takže už je nás díky bohu víc. Já se tam, když bych si u tebe chtěla objednat kytku, jak to funguje? Funguje to tak, že můžeš buď jít na ten e-shop, nebo mi napsat na Instagramu, na Facebooku, anebo jak jsem říkala, dojet si do Kvítkomatu. Kvítkomat teda v sezóně, jenom řekl. Ano, Kvítkomat v sezóně, pak samozřejmě my máme i tu alternativu pro zákazníky, že vážeme přes zimu zimní kytice, nebo sušený kytice, ale to už je vlastně jako špatné na to počasí, protože to zase nemůže být jako otevřeno a ten kvítkomat není nějakým způsobem zastřežený nebo něco takového, takže kdyby tam asi sněžilo, tak to není žádná hitparáda. A vy ty kytky posíláte teda i přes nějakého dopravce, přes nějakého kurýra, protože já tím, že jsem z Mariánek a ty z Varů, tak jet si tam pro kytku by pro mě asi byl trochu problém, tak jak řešíte tohle? Zatím jsme to ještě neřešili, jakoby nebyla to nikdy taková jako větší vzdálenost, kterou bych musela řešit, takže jsem nikdy nad žádnýma jako kurýrama nebo tak jako nepřemýšlela ještě, takže vlastně nevím, jak by to ani fungovalo. Aha, takže v podstatě si to člověk objedná a vyzvedne si to u tebe. Může, anebo tam samozřejmě máme jako dovoz nějakým způsobem, ale jak říkám, ještě se mi nestalo třeba, že by si to objednával někdo z Mariánek, takže vlastně ani moc nevím, jak bych to řešila. Tak to teď přijde, tak se můžeš nad tím už zamyslet. To je hezký, tak díky za podnět, budu nad tím teda přemýšlet. Ale jako vím, že nějaký jako jiný zase květinový farmy taky posílají kurýrama, takže asi nějak to fungovat musí. Když bych od tebe chtěla vyzdobit svatbu, je to možný? Určitě je to možný. A já mám teda svatby moc ráda, protože většinou, jak jim mám hodně individuální přístup, protože se s těma nevěstama setkám, povídáme se o té jejich představě a tak dále, takže většinou ji vidím 3x předtím, takže jsem v tom docela emočně jako angažovaná většinou, takže tu každou svatbu já dost prožívám. Takže jo, určitě to jde, děláme to prostě na přání té nevěsty a zcela prostě je to jeden den většinou jednou v životě, že jo? Takže se snažíme pro to udělat maximum, aby to bylo podle jejich představ. A když jsme u těch svadeb, tak se zeptám v západních Čechách, jaký jsou tvoje nejoblíbenější místa, co se týká svadeb? Jo, já myslím, že tady máme spoustu jako krásných míst, takže to prostě záleží jakoby na té nevěstě, co je jako její přání, takže prostě jsem zažila jako svatbu, která byla čistě v přírodě na kopečku, prostě blízko ostrova na Tohří a byla moc krásná. A stejně tak jsem zažila svatbu v Jakubově na Salajně, který byly taky moc krásné. Takže asi nemůžu říct, že mám nějaký jako úplně oblíbený místa, ale myslím, že je tady jako spousta krásných míst. Přemýšlela jsi někdy, že by se z Karlových Varů odstěhovala?
Upřímně asi jo, když jsem byla mladší, tak vlastně přicházím na to, že čím jsem starší, tím větším jsem patriotem tady toho západu českého kraje, ale když jsem byla jako mladší a když jsem byla na vejšce, tak jsem měla hodně takový jako ten pohled, že vlastně to tady jako nestojí za moc a že jinde je to lepší a ještě když jsem odjela do toho zahraničí, tak to bylo takový jako, že to tady nezvládnu prostě a teprve a s věkem přišlo to, že jsem pochopila, že možná jako má smysl tady něco jako začínat a že se to pomalu jako mění. Takže nelituješ toho, že seš v Karlových Varech, neměnila bys? Ne vůbec, teď naopak začínám oceňovat spoustu těch krásných věcí, které tady jsou. A říkala jsi, že jsi byla v zahraničí, kde jsi byla? Nějaký čas jsem žila v Africe a potom jsem, protože jsem se vrátila, měla jsem obrácený kulturní šok a nemohla jsem tady jako moc bejt, tak jsem pak jela dělat ještě opérku na Malorku. Tak to musel být docela zážitek a velká zkušenost. Jak na to vzpomínáš? Vzpomínám na to krásně. Určitě podle mě každá cesta do zahraničí vás jako někam posouvá a to, když žijete někde jinde a vidíte mentalitu jiného národa, je neskutečně obohacující. Prostě takže já si myslím, že mladí lidi nebo celkově lidi by měli hodně cestovat, protože nám to otvírá obzory a neskutečně nás to obohacuje. Takže já na to vzpomínám moc hezky a jsem za to vděčná. Já se vrátím ještě k tomu tvýmu podnikání. Já jsem četla, že jsi vyhrála podnikatelské soutěže nějaké. Já jsem se chtěla zeptat, jak tě to ovlivnilo v tom podnikání, jak ti to jako usnadnilo cestu, jestli to bylo přínosem a jestli nějakým startupům bys doporučila se přihlašovat do těchto, nevím, jestli je to grant nebo soutěž, asi spíš soutěž. Soutěž. Já za to lobuju, já jsem takový člověk, který to všude jako doporučuje a tak, protože pro mě třeba, já že jsem odchovaná neziskovkou, takže já jsem neměla žádné zkušenosti, takže startupový soutěže mi dokázali dát tu zpětnou vazbu toho, jestli vlastně ten nápad a vaše vize má vůbec nějaký jako smysl. Pak třeba díky té startupové soutěži já jsem dostala nějakou podporu, co se týče přesně těch rad, který já jsem nevěděla a myslím, že studování všech těchto věcí by mě prostě stálo jako mnoho času, tak to mi určitě usnadnilo. A pak vlastně jsem vyhrála toho živnostníka roku a srdceře roku a to je zase o publicitě. Otvírá vám to dveře, lidi o vás ví, nějakým způsobem tam dostáváte taky nějakou jako podporu, nějaký ceny a tak. Takže určitě za to lobuju, jestli poslouchají začínající podnikatele, určitě do toho jděte, protože je to opravdu cenná zkušenost a myslím si, že to má prostě smysl tady ty věci. Máš pocit, že Karlovarský kraj dává dobrou podporu podnikatelům, kteří začínají? Já si myslím, že ano, že ty věci se jako mění a že pokud je člověk aktivní a ty věci hledá, tak vlastně těch možností, které už nabízí ten Karlovarský kraj v podobě různých voucherů, v podobě organizací, které vám vlastně dávají nějakou tady tu podporu jako mentorskou, už začíná vznikat jako hodně. Jde o to prostě se jenom jako zajímat a jít si za těma informacemi asi vlastně. A doporučila bys nějakou organizaci nebo seskupení tady v kraji u nás, který funguje, třeba INIO, nebo ty máš osobní zkušenost, tak jestli nám k tomu chceš třeba něco říct? Jo, přesně tak, třeba organizace INION je jako skvělá, oni tady dělají to, že podporují ty začínající podnikatele, myslím, že nabízí jako velmi široký spektrum z toho, čím vám jako můžou pomoct. Já sama se tam právě teď zapojuju do nějakého mentorského, jakože vlastně mi bude přidělený mentor, budem konzultovat vlastně změnu toho, že jako třeba Nižná Pivoňka se hodně rozrůstá, už to nebudu já jako sama a potřebuju postavit nějakou jako funkční firemní strukturu a tak dále. A to bych prostě sama nedala. To, že vám někdo nabídne podporu, že vám s tím pomůže, to je krásný, super, já jsem za to neskutečně vděčná, že takovýho něco jde, takže jako velmi to kvituju. Je to od nich služba placená? Ne, myslím, že oni jsou financovaní z Karlovarského kraje a co jsem se bavila, tak do budoucna asi třeba tam nějaký finanční podílení třeba i bude podle toho, jaký získají jako granty a tak, ale já třeba ochotná jsem za to zaplatit i třeba nějak se na tom finančně podílet, protože častokrát si myslím, že lidi, když se na tom finančně jako nějakým způsobem nepodílí, tak si možná toho ani tolik neváží. Co by si vzkázala mladým lidem, kteří mají chuť tady začít podnikat?
Určitě do toho jděte. Karlovarský kraj, já si myslím, že vlastně tím, že tady spousta věcí ještě není, tak vlastně některé ty nápady, s kterými ty mladí lidi přijdou, tak jsou tady velmi jako opěvovaný. A myslím si, že už se to jako mění, že ty dobrý projekty k sobě nabalujou ty další dobrý projekty a prostě to za to stojí. Já si myslím, že vlastně tím, jak je tady věcí jako relativně málo, tak to ty lidi jako ocení. A proto si myslím, že je jako jedinečná příležitost, že vlastně se spoustou nápadů, s kterýma třeba někdo přijde, tak je první a inovativní a jiný. A to je vlastně super. Ona je teď taková těžká doba, že jo? Já bych řekla taková doba velkých korporátů a je docela asi těžký nějakým způsobem konkurovat. Jak se s tímhle potýkáš ty? No já si právě myslím, že jako ano, doba velkých korporátů určitě je, ale zase si myslím na druhou stranu, že je teď doba, kdy ty lidi zajímá ten příběh, kdy je zajímá to, že to děláte srdcem, to, že to děláte jinak, to, že do toho vkládáte něco navíc. A to si myslím, že je to, co začíná jako ty lidi zajímat a že potažmo třeba na té práci nebo na tom výsledném produktu nebo na tom projektu, který děláte, jde vidět. Takže to si myslím, že je jakoby ten rozdíl, že díky bohu už začíná lidi zajímat, jestli si vezete domů farmářskou bedínku, kde je zelenina prostě zdravá a nekoupíte si prostě zmutovaný rajčata, který neviděli sluníčko. Takže si naopak myslím, že i ta doba jako nahrává tady těm menším věcem a tady těm jiným věcem. Tak je super, že na to takhle někdo kouká. Já jsem k tomuhle furt taková skeptická, ale my tě pozveme i příště a třeba mě zase namotivuješ a budu na to koukat víc optimisticky. Jo, určitě. A tak tam je přesně o tom třeba, že když se bavíme teda o tom farmaření, tak to je podle mě ten rozdíl. Když jakoby přijedeš ke mně na farmu a jdeš tam na samozběr, kdy já ti dám do ruky kýbl a nůžky a ty jdeš a ty kytky si nastříháš, slyšíš k tomu ten příběh, tak už si k tomu vytvoříš nějakou jako citovou vazbu. Mm-hmm. Stejně tak si myslím, že to je, když přesně potkáš svýho farmáře, který ti trhá tu zeleninu a ty si tam každý týden jezdíš, tak prostě seš ochotná za to připlatit, seš víš, jako vlastně odkud to přišlo ta zelenina, co vlastně v sobě má a vlastně vytváříš si tam nějaký takový jako pouto, který v supermarketu asi těžko najdeš. Hmm. No já bych řekla, že prostě problém je v tom, že dneska je hrozně rychlá doba, že jo? Já to třeba vidím na sobě, jo? Od rána do večera v práci, pak pro malou do školky, rychle teda do toho Kauflandu koupit ty umělý rajčata a domů. Jo? A jsem ráda, že stihnu zajít vůbec do toho Kauflandu. Takže jasně. Já si myslím, že to je hodně jako i ta nevýhoda toho, jak žijeme všichni v neustálém jako stresu a furt se za něčím ženeme. No. To si myslím určitě taky, ale pak je tam vlastně ta alternativa toho, já to furt tady za to lobuju, jo, ale že je spousta tady těch věcí, že jo, farmářská bedinka, my vám ji dovezeme až domů. Třeba já mám tu službu květinovýho předplatný. To znamená, já ti tu kytku přivezu až ke dveřím. Takže já vlastně ti ještě ušetřím ten čas. Takže si myslím, že je to o tom, že dokážeme jakoby najít ty alternativy a že vlastně i tady ty teda, nevím, jak to mám říct, farmáři nebo tady ty malí podnikatelé hledají vlastně to, jak to taky usnadnit. Aby si teda nemusela jet na farmu jako 30 minut, tak ti to dovezou třeba před ten práh. Já doufám, že se ty alternativy najdou, protože bych byla strašně moc ráda, aby malí podnikatelé fungovali a ty velký korporáty nás nepožrali, protože my jsme taky malí podnikatelé a my se požrat nenecháme. Nikčo, já bych chtěla vědět, říkala si samozběr, jak to funguje tyhle ty věci a jak do budoucna máš to vymyšlené třeba ohledně nějakých workshopů nebo nějakého setkávání, co se týká květin? Tak samotný ten samozběr funguje tak, že já na Instagramu nebo na těch sociálních sítích vyhlásím prostě den, kdy je možné se přihlásit na samozběr. Sluchy. A nebo případně to jde udělat i individuálně, když třeba zrovna na farmě jako jsme a přijedeš. Já přesně s tebou projdu farmu, povídám si s tebou o tom vlastně i mimo jiné, já tam pořád spu. Ten příběh těch květin, protože mi prostě přijde důležitá jako ta osvěta, aby to ty lidi věděli, takže u toho vyprávím i vlastně rozdíl mezi těmi květinami dováženými a těmi našimi. Pak vlastně ti poradím, kdy a jaký květiny jako sklízet, aby ti právě vydržely jakoby co nejdýl a pak dostaneš volno a můžeš si natrhat vlastně, co se ti líbí a odvést si to prostě domů. Já ti pak případně ukážu, jak se to dá ještě naaranžovat dohromady, co je jako vedle sebe hezký a tak. Takže takhle funguje samozběr a
Pak jsi se ptala, co... Ohledně workshopu mě zajímá, jestli plánuješ, vím, že něco takového probíhá nebo probíhalo v Bonjour, nebo kde to bylo? Byl v kavárně Bonjour a dělám jako zatím workshopy na věnce většinou a ona je vize, já bych z farmy vlastně chtěla udělat místo, který nebude jenom květinová farma. Moc ráda bych, aby to bylo místo, který jako propojuje, kde se lidi setkávají, kde si můžou odpočinout. Takže vlastně tou mojí vizí je mimo jiné rádi, nebo teď navazujeme spolupráci s neziskovými organizacemi, že bychom vlastně nabízeli možnost pracovní rehabilitace pro jejich klienty. Mm-hmm. Zároveň... My taky potřebujeme. Jo, já jsem přišla na to, že tady tu pracovní rehabilitaci potřebují i normální lidi. Ale vlastně už jsme to taky dělali. Teď jsme potřebovali, protože prostě byl nedostatek lidí a potřebovali jsme teď pomoc něčím na farmě, tak jsme prostě vyhlásili, přijďte nám pomoc a odvezete si za to náruč květin. A přijeli opravdu lidi a pomohli nám. A ještě jsme měli zpětnou vazbu, že si neuvěřitelně vyčistili jako hlavu a že to bylo prostě skvělý. Takže asi to zopakujeme ještě párkrát a budeme to nabízet normálně i nějak jako lidem. No a abych se k tomu ještě, pardon, vrátila jenom, tak a vlastně ještě tam máme program jako vzdělávací, který už jsme teď na podzim udělali, byly u nás střední školy a my jsme jim vyprávěli ten příběh květin i s prohlídkou jako farmy, takže tohle bychom nějak chtěli rozšířit ty vzdělávací programy, aby třeba byly i pro základní školy, možná i pro školky, když s těma prtětama je to takový složitější. Takže jako těch plánů a vizí je tam hodně, ale prostě byla bych moc ráda, kdyby se vlastně z farmy stalo něco takovýhleho. Farma je kde? Farma je v Hájku u Ostrova nad Ohří. Zeptám se, jak ses naučila vázat květiny? Nemáš nějaký floristický kurz, nebo jak ses k tomu vůbec dostala? Jo, přesně tak. Jela jsem vlastně na kurzů několik, pak jsem byla i na takovém jako kratším vzdělávacím kurzu u slečny, která, nebo paní, studovala London Flower School, která je pro mě úžasná, to bych si přála. Takže ano, absolvovala jsem toho jako hodně. Já vlastně mívám trošku jako sklony být perfekcionalista v tom, takže já vlastně, než jsem uvázala jako kytku, kterou jsem byla schopná říct si, jo, tak to fakt můžu jako prodat, tak mi to trvalo docela dlouho. A vlastně je zatím docela hodně času a hodně jako peněz, protože tady ty věci prostě jako nejsou levný. Kolik tak denně uvážeš kytek? Jde to nějak zprůměrovat? Či jo, myslím, že nejde úplně, protože když se rozjel kvítkomat, tak to jsem uvázala neskutečně kytek, protože jsem ho jezdila vlastně doplňovat i dvakrát denně a můžu říct, že to bylo celkem náročný období, protože takovýhle zájem jsem nečekala. A to je přesně ono, kde já jsem to nikdy nestihla. Jo, to je milý. Jo, to se omlouvám, to je milý to, ale prostě nešlo to jinak. Já jsem opravdu jela jako dlouhý jako hodiny a tím, že to prostě není, já nemám jako ty kytky dovežený kamionem, že jo, a nasázený. Prostě já jsem je musela jít sklidit, museli jsme je sklidit, dovíz jako a tak dále, tak to není takový jako jednodušší proces, takže vlastně a já pořád mám to, že upřednostňuji tu kvalitu před tou kvantitou, takže byť jsem se snažila jako těm lidem nabídnout ze sebe maximum, tak úplně jsem zase nemohla takový, protože jsem prostě třeba stávala v 5 ráno a vázala jsem ty kytky, aby se to stihlo. Do toho mám taky malou dceru a manžela. A jakž takž domácnost, která to teda dost odskákala, ale takže prostě musela jsem fungovat i na jiných jako stránkách. Dala jsem tomu jako hodně, samozřejmě na příští rok přemýšlím, jak to jako dokázat jako lépe, ale prostě teď se to jelo tak, jak se to jelo, takže se omlouvám, Teresko, že jsi to nestihla. Příští rok to bude lepší určitě. A teď přišla řada na naší mojí oblíbenou otázku. Máš ráda Becherovku? Teď už ne. Ne, já jsem s ním právě pár zajímavých jako příběhů, který končily hlavou v záchodě, takže ne, už jí nemusím. A co piješ, když nepiješ Becherovku? Či jo. Tak byliny, ne? Ne, já jsem se teď hodně převexlovala na pivo, takže teď oceňuji jako docela dost pivo. Tak my tady máme na západě hodně pivovarů, no. Nějakých místních, tak podporuješ nějaký konkrétní nebo... Jo, mám ráda jako rýžovnu, jak mají tam nahoře pivo, Krušnohor. Ale Rudohor. Rudohor, různý tady ty hory. Na Božáku, že jo, je taky restaurace. Já, pardon, jsem špatná jako na ty názvy těch piv, ale jako chutnají. My nejsme takový úplně nějaký jako expert, ale jako začínáme chutnat pivo, asi stárnu.
Nikčo, my jsme ti chtěli moc poděkovat, že jsi přijala naše pozvání a dorazila si k nám. Moc děkujeme za veškeré informace, které jsi nám předala, a moc ti přejeme, aby se ti dařilo dál v podnikání i v osobním životě. Já taky moc díky za pozvání. Mějte se krásně a krásný Vánoce. Krásný Vánoce. Tobě taky, ahoj. Ahoj. Divokej západ.